pohřánku, pojď! Nedávno se odvysílal díl, ve kterém Martin Zounar skákal do ledové řeky, takže jste točili takový adrenalinový zážitek. Vzpomenete si na svoje nejvíc adrenalinové natáčení jako obecně? Natáčení adrenalinové, no pro mě adrenalin vždycky, když musím brzy vstávat, ale já jsem snad, jednou jsem visela, to bylo ve filmu Postcoitum a visela jsem hodně vysoko, v několika metrech na takových jakoby lanech a byla jsem jako lítající, znášející se anděl nad Franconérem. A potom mě na něj spustili a měli jsme jako se milovat, takže to jako byly nervy veliký. Mm-hmm. A jsou to i nervy, když se máte milovat s Martinem Zounarem, s Bobem? Tak tady jsme tomu vždycky jako nějak tak utekli, ale samozřejmě s Martinem bych měla méně problémů, když je tam na tu erotickou scénu cizí člověk. Asi bychom to prosmáli, ale já už teďko se tomu umím vyhnout a čím je člověk dospělejší, tak... Byla taková větší mrška. Tak každá žena něco hraje navenek před lidma, jak chce, aby byla prostě braná od těch lidí, ale vevnitř je to většinou vždycky úplně jinak, takže ženy mají tisíce tváří, ne, možná miliony, takže Darina prostě se chová podle toho, jaký má v sobě citový rozpoložení a je jasný, že v nemocnici se chová jinak, než doma s Bobánkem, protože vlastně zjistila, že bychom se nesešli v nějakém názoru, nedokážu už to představit, to, že Martin je opravdu moje krevní skupina, absolutně, ale i kdyby se to stalo, tak my se nepohádáme, my dva ne. Si jenom něco řekneme a on mi řekne, co si o tom myslí. Já s Martinem se nemůžu pohádat. Ne. Vy jste jako Darina projevila velkou vstřícnost vůči Bobovi, že mu vlastně všechno tolerujete a ještě jste mu dokázala odpustit to, že před váma měl to velké tajemství. Dokázala byste tohle i v osobním životě? Já jsem v civilu daleko víc tolerantnější než Darina v tomhle seriálu, protože jsem na to celoživotně zvyklá a i okolnosti mě nutí k velké toleranci a pochopení. Já mám autistickou dceru, to vás vycvičí, Maríně už je 22, a takže neřeším blbosti a vlastně 95% věcí, co lidi řeší okolo mě přijdou jako blbosti z toho pohledu toho mýho vnímání světa, takže já jsem určitě tolerantní. Na Instagramu jsem si všimla fotky, která mě inspirovala k téhle otázce. Měla jste tam zapálenou svíčku. Jo. A mě napadlo, jak vy relaxujete. Co je pro vás takový ten ideální den, když nic nemusíte, jak to vypadá? Tohle přesně. Zatáhnout si doma žaluzie, zapálit si svíčky, já jsem svíčková bába, i v krbu si třeba zapálím, vypnu mobil, pustím si televizi a ani se na ní nekoukám, prostě u ní tak jako podřimuju. Doma, svíčky, prostě praská krb, nebo třeba polívka se vaří na plotně, takový, já jsem pecivál. Už jsem v životě strašně moc se toho napracovala a nacestovala a naprožila a teď mě hodně baví poslední roky. Vlastně co začal covid, tak jsem se na to tak jako zvykla, už v tom klidu chci dožít, pracovat jako co to jde nejmíň a být doma.